Dobré ráno, tak dneska máme poslední den tady na ostrově a jedeme se koupat na druhou stranu ostrova, vlastně do tam ke koni, jak jsme byli včera, a potom kolem 6:30 večer odlítáme zpátky na Oahu a letíme do Honolulu. A vlastně dneska máme poslední den tady s tím autem. Bohužel, už to, protože v Honolulu už pak auto mít nebudeme. Budeme totiž jen v Honolulu, protože tam jsme nebyli, když jsme tam byli ten týden na Oahu. A vlastně prozkoumáme jenom Honolulu, Waikiki a všechno, co Honolulu nabízí jako město takové. Vůbec nikam nepojedeme mimo města, budeme prostě jenom na pláži, ve městě, budeme do restaurací, budeme si to prostě užívat naplno, protože máme hotel přímo na té hlavní pláži Waikiki. Celý auto máme napakovaný, tady vzadu máme takhle kufr. Tak doufám, že nás někdo nevykrade, protože tady se hodně krade na havajských ostrovech play. A všichni nám doporučují, ať se nedáváme, ať se nenecháváme vlastně nic v autě. No jenže my prostě nemáme na vybranou, protože letíme až o 6:30 večer. Tak nebudeme přece s velkýma kuframa chodit někam na písečnou pláž, nebo i na kamennou pláž. Nebo na jakoukoliv pláž prostě. Takže to necháme v autě, máme jeden vzadu v kufru, jakoby ten se tam vešel, druhý je tady, přesto přehozená mikina, a tak tehdy se nám taky nic nestalo, jsme tady byli první den, tak by to snad mělo být v pohodě, no. Já se teďka jdu ještě tady podívat takhle, máme knížku, a ta nám doporučovala vlastně všechny pláže, a teď se vlastně jdeme podívat, tady to je takhle, co jsme všechno projeli, a teď se jdeme podívat na Toki Hollow Bay, do kterého vlastně chceme jet, což je trošku víc na severu od těch pláží včera. Tak a příjezd máme za hodinu 50. Tak co, chce se ti na Oahu? Tak jo, ještě máme 2 dny tam, tak proč ne, že jo, potom se mu už nebude chtít. A ještě se jdeme koupat tady na Ukony, takže to je v pohodě. Jdeme na černou pláž se podívat a byli by tam měly být zase morský želvy aspoň. 7.2. Já mám svátek. Tak všechno nejlepší. No, jsi vzpomněl, víš? Já to vím. Z ubytování plného švábů. Bylo tady do švábů, no, a ještě rek, ale jinak to bylo krásný, obrovský. Tak pá. Tak ten už se rozhodl, že pojedeme zase přes Saddle Road. Vede tady normální dálnice, ale ten už si chce zahoupat. To se nic vypadá takhle. Já vám tu silnici ukážu teda ze zhora, abyste to viděli pořádně, abyste o tom měli pořádný obrázek, jak to vypadá. Máme zaparkováno a jdeme se podívat tady na pláž na Ki Hollow Bay. Prvě by to měla být oblásková pláž, ale lidi chodí z pláže, tak to moc nechápu. A to je docela brzo ještě. Protože je zataženo, ne? No to jo. A máme si tady špagety ze včera. Si neseme, dáme si tady sváčku. Tak tahle pláž se nám moc nelíbí, tak se jdeme podívat vlastně na tu, na který jsme byli včera, a budeme dneska už tam. To takhle vypadá tato pláž. Je to takový, je to tady, nevím no, prostě se oba bojíme jít do vody tady, že to je takový tmavý. Tady spala a normálně prostě vedle ní takhle vylezla želva jenom z moře. Tak a já vám ukážu, na co jsem tady teďka půl hodiny koukal takhle. Byl úplně uklidňující. My jsme se teda chystali k autu, ale já vám ukážu 3 důvody, proč ještě jsme tady jsme, jo. Takže důvod číslo 1, tahle ta želvička tady takhle. Důvod číslo 2 je tahle želva tady. A důvod číslo 3 je tahle krásná želva tady. Tady je 4. To nepochopíš prostě.
Tak co je nejlepší pláž tady na tom ostrově? Tady ta na 100% otázka, tři želvy na jedný pláž. A hnedka vedle nás prostě všechny vylezly. To je neuvěřitelný úplně. A to takhle, tohle, to je tuleň. Hezký počasí, ne? Do prdele. Hezký počasí nás tady chytlo. Já pojedu takhle, prostě budu řídit. Takhle. Dneska auto jsme vrátili a jedeme teďka šatlem na letiště. Tak díky, čípe. Tak už jsme prošli každou kontrolou, jsme na letišti a za chvíli letíme. Tak a tohle všechno takhle je celé letiště. Tohle je prostě letištní hala. Všechno je takhle venku, to je neuvěřitelný. Three flights. Jsme dorazili na náš pokoj a tohle je úplně poprvé, co půjdeme dovnitř, tak Veru. Ještě jsme ho vůbec neviděli. Jež to je zba. Asi klima. Jo, počkej, to musím na světlo tady zrpa. Ty bogo, to je veliký. To je obrovský. Ty jo, to je úplně jak byt tohle. To je skutečný. Tak potom v čem jsme bydleli teď, tak co? Počkej, tak teď jsme měli taky veliký. Máme koupelnu. Hodně veliký. Ty, to je ohromný. Škoda, že tady jsme jenom dvě noci. Jsme tady jenom dvě noci, ale... jsme tady viděli nejdýl. To je ten nádherný. Ty jo. My jsme vybalený, ubytovaný a půjdeme tady dělat takhle fotky. A všechno prostě přetahovat zpátky zase do počítače, aby jsme to měli všechno připravený. Teďka máme dva celý dny vlastně v Honolulu, takže zítra celý den budeme se snažit jít na nějaký katamarán, na nějakou projížku tady podél města a podél tý pláže Waikiki. Potom půjdeme se koupat a půjdeme si konečně dát shaved ice a půjdeme si dát acai bowl zítra, Veru. Už musíme. A v pátek letíme do Anglie, ale letíme až o půlnoci. Nebo takhle, nejdřív letíme do Kanady, potom do Německa a z Německa do Anglie. Ale letíme až o půlnoci, takže tady máme prakticky další celý den. Akorát budeme muset nechat kufry na hotelu, ale to až prostě, až to nastane, jak to nastane. A zítra, až bude denní světlo, tak já vám to tady ukážu trochu líp. Celý to tady natočím, nafotím, bude bomba. Tak a do té doby zatím, čau.